osobně nechápu, jak je možný, že to spadlo. A že mě tady ukazuje normálně, že to frčí jako. Odesílání dát, všechno jako úplně jako easy peasy. Tak jsme tady zpátky. Nechápu, že to spadlo. Tyba, to jsou zase věci, tyba. Nechápu, že to spadlo. A kdyby mi to aspoň tady jako napsalo, že nějaká chyba nebo něco, ale tady mi to vůbec nic nenapsalo. Nevím, nevím, co se děje. Netuším. Tak, a docela jsme si zahráli, ne? Jo, jako nejdeš. Dokonce ani jeden gold, ty vole, to jsem čumím, ty vole. Já jsem to střílel tý 55. Tak. Je něco tady píše Andy, vole. No. Jo. Tak použijeme. Jo. Nebo počkej, já se dám s tebou tu 36, aby si neřekl, že jsi umordovaný k smrti. Teď jsem umordovaný, co? Typuju to na pouštní řeku. Dubovej lesík. A nebo dálnice. Ne, to ne, to ne, to nechci, to fakt nechci. No. A jo, jinak mám pro vás takovou informačku. Zvažujeme s Bobanem, že dáme znovu odvetu jako v Damage Race. Ale s tím, že postupně pojedeme v Damage Race, ne desítky, ale dáme Damage Race s KV jedničkou. Pak skočíme na nějakou osmičku. A pak skočíme na desítku. A kdo tady pro sebe bude mít samozřejmě lepší, tak to. Ale musíme si vymyslet nějakou challenge. Posledně to bylo taky jako for fun a jako OK. A ne, že budeš na straně zase. Já ne, protože budeme mít 121. Já ne. Ale Lorena je prostě situační. Na střed, nebo kam jdem? Já si tady zkusím skrz ten... To tudy? No já si tady chci nakouknout, jestli tady něco právě jako bude čekat, víš? Jestli tady třeba chytnu něco... Aha, 34 je tamhle. Tak asi nic nesíhnem. Tyvo, oni... Au! Fakt tam nic jako nepřijede, jo? Já nějaký tušík tam. Hele? Dotahuju. Mně se zvedlo. Ty to proto stojím dál. Mám jde na pásu. Jako... Nemůžu tady nějakýmu frajeru čumí kolečko? A proč mě bude zleva tamhle ta třicítka? Nebo co to je 13,90? Vole, děláš si srandu. Vážně? OK. Vyjedeš ještě s tou KV trojkou. Tam ta 13 vyjede, tak tam mě zase trefí, ty vole, to je pryč. My máme za prdelí, kámo. Jo, už to vidím, už to točím. Tak už couvej, vole. A jedeme úplně jako do zádu? Ne, já to tady zacouvám až za to. Co dělá? Pojď se na toho debila s tím špicem. On se o tebe zramoval? Jo. Normální retard. Já na to péčku zkusím počkat. To nechám vyjet. Jdeš sa, páňo! Viděl jsi to? Viděl. Na toho špice aspoň použiju jako ten. Jo. A co ta třicítka? Mě by se mohlo, jaký má dělo ta třicítka. Hlavně na nás čumí. Oni jede. Teď jsem to trefil. Dobrý, už nejede. Dobrý.
Já bych chtěl, jestli ta třicítka, jaký má dělo. A my on čumí sem, jsou třicítky. A dáme ta veka, aby ho neměla pustit, takže... Já bych to zatáhl, tady přijedou z té strany, couvej. Myslíš, že to projedu za tebou? Nebo oni to tamhle prohrajou na té straně. Jedu za tebou, jedu. Ale zase tam nechci nechat úplně to veku, ale počkej, tak já ještě zkusím tu dělat. A jít veka tam má za sebou 4 tanky z druhé strany. Pojď s tou třicítkou, pojď. No já nesvítím, kámo, tak pojď, pojď. Dobrá práce. Mají všechny tanky na téhle straně, tam na téhle je. Dobře. Martine, děkuji ti za donate. Děkuji, Martěs. Tady hitne ta skurvená 34. Martěs, dík za donate, jo, díky. Tak do 13.90. Nestreamuju denně. Kdeže máš 90? Tady, jsem mrtvej. Nejseš. A jde mi sem 30 a míří na mě IE6 přes díru. A, takže mám ji za tebou. Ta 30, ta 30 jejich je tam zakempená, takže... No ale tady přede mě tady ten buzzeran, který měl hitne, když se pohne. Jo. O, dobrá ráno. Já ho zkusím vypnout. A teď už potřebuji helpit, ta IE6, ou, ou. Ale on nepojede s IE6. No ale já už jsem pod ní na ránu. Ale na tebe čumí skrz tu díru, jo teda? Jo. A může jít maximálně doleva a tady je další IS-6. No na ní čekám, až vyjede. Nemáš na mě. Jas! Nechtěl jsi říct, že si dělám prdel, že ne? Jedu na tu IS-6, jo? Tak pojď, já ji dostanu a vypnem ho. No je tady úděs ještě někde. A já úděs se jebu. Tak, teď si potřebuji vyjet. To bys mohl dát, ne? On už jednou nahitoval. Počkej. Já ho netrefil! Vole, prostě ty vole, kurva ty vole, teď ho samozřejmě vycelenej. Slušej, pomalou ránu. Já už nabiju, kámo, ale... To nechápu, proč ti to STRVčko nepomůže, ty ve stojí tam vedle tebe, blb, ty vole. Je na ránu už. Kde je ta KV? Počkej, ještě ta KV trojka, kámo, někde. Tady vystřelený jsou té třicítkou. Projdu do toho dvora, nebo ne? Aha. Ta KV trojka teda. To dostala na začátku, tak je... Ale na dvojice. Je debil mě trefí, já ho netrefím. A je tam. No, nečumí na tebe. Dva, to jste mi nechali. Jsi rád, že máš killšku, já se cipnu. Musím se nabít héčku. To se bude ujíždět, ty vole. Ale kam jede? Proč jede tam? Tak to kepni, no je to. Tady budeš honit, ty vole. No nebudu, že jo. Už mám nahoněno, ty. Já mám vyhoněno spíš. Tady ho on couvná ještě ti najede do rány, ne, ty vole. Pojďka. No, šup. No nevidím ho ještě, že jo. Ukažte tvoje héčko. Já ho nevidím. No, já ho mám přesně za tou mrtvolou, kámo. Úplně přesně, protože aby se hejbnul někam. Ty kde je? Musím. Dobrý. Za 56. Dobrý. Dobrý hečko. Dobrý hečko, ušetřil jsem.
pravda. Ušetřil jsem. Jačko. Ach jo, ty. Byl dobrý s tou ješťackou, no. Na ulici, jak bude ještě bouchlo, no ty. A ještě si do prdele, že ho zase zapálil, že ne? Já už vím, jak byl nadechlej, ne, ty vole. A teď vidím ten blow up, ty vole, dobrý den. Blow up? Tak. A dobrý, ty vole. Vole, jenom 78, ty vole. Já měl taky prdlačku. No 2.8 není prdlačka na 34. Tady potom musím nějak vymyslet ty perky, ty vole, musím to nějak přeházet, ty vole. Já to už jsem si srovnal. Já jsem říkal, jo, ono to asi vypadlo, nestreamuju denně. Streamuju, když mám náladu, když mám chuť a prostě... Tím nekazíme plány. Tak. Se nám to tam pěkně losuje. Já jsem zvědavej, jak budeš jíst večeře, až máma přijde. No, to já taky. Jo, super, tohle se to povedlo. Nepenetruju. Dobrý. Jak mám tady flankovat ty vole tanky na té mapě? A ty právě jo, ty vole, ty máš mobilitu? Já mám mobilitu? Jo. Ano, když se to všechno odehrává na tomhle skurveným čtverečku tady vole. Ty krávo. Mám E5. A máš objekta? Nemám objekty. A já asi nevím. Jelikož nedrandím tanky, jakože bych s jedním tankem měl prostě více jak 1000 bitev. No. Tak, nejvíc perků mám asi na SVBčku, a tam dělám pátý. Mám takový dojem. Nebo tam je čtvrtý a dodělávám pátý. A jako to mám více, většině někde mám čtyři perky a jako pátý dělám asi na více vozech. Teď nevím jako na kterých, ale vím, že na více vozech. Už je tady čtyřka jde dolů? Aha, zřejmě. Jasně, já ho dignu do boku. Je to čtyřka. A jako to jí opravně, abych ji digal do... No, dobře. Martias, nemám defíka. Se získává ta nová měna ve hře? Ty vole, to použil netuším. Jsou ty bony, ne? To získáváš ale na těch s klanem. Je to něco zajímavého? Já právě koukám, aby tam něco nevyjelo. Ne? Tam, byl tam ten baťa, ale už jede tady ten fešák. Halo? Halo? Ty jsi ho dignul nebo co? Ne, já nevím. Tak ti to ukazuje snad, ne? No nic právě, jakože jo. Bacha na tu arku. Asi na Mars, ty vole. To E75 jede. Tam nasouvává prdel. To dělá dobře. Dobrý, si tisíčka nedinga. To je jede. VK, ale do bučku by bylo dobrý, do bučku dobrý. Pavila. Tohle není bůček, no. To dělá dobře. A stihnu tu E75. Zkusím backu, aby mě neměl penetrovat jen tak do té kebule. Otázka jestli já... Ona to spadne dodělá. Já si zkusím dát goldíka na něj. Až vystřelí. Zase dodělá. Jak mi to padá? Nebo tam fakt míří? No, hovno. Dobrý, tak nevystřelil, že jo, celou dobu čeká na mě, tyhle, ty seš ubožák, ty vole, stav. Teď, ne. Ale nepenetruju, že jo, ani těma goldama, ty vole. Já už musím treknout. Ne, nejde. To je do prdele. Ty takovou rád, pojď se, kde kam mě trefil. Pojď se, kde mám díru. No jasně, máš, to máš. To je sakravinu, ty vole. Máš prostě podělaný stroj, že jo. Do píči, ty vole. Nemá odrazit, tak. Rána, že jo, ty vole, se zahovadí. Kam ho mám dát?
Nevím, ale ať vystřelí už ten kretem. Já se vás zkusím trknout jako, no. Pan pilot? Nikdy než pan pilot. Nevadí. To mi úplně jako nevadí. Tohle ještě furt dobrý trade. Tohle se mi vůbec jako nelíbí. No chci treknout. Počkám, nebudu opravovat, počkám, schováme opravy, dobrý. Opravy schovaný. A 32, 32. Jajs. To dvojka, ano. Jedu pod ně, jo, jedu pod ně. Jo. I am hero. To baťáka netrefili? Ty tohle můžeš dovolit, ale no, já prostě ne, vole, no, to je sračka. Já vím. Jo, je tam vzadu CDCčko, takže... To netrefit. To zakrtkoval 134. Já vím, ale vzadu je CDCčko, takže já musím... A už to tam dělají dobře, už to tam dělají dobře, kámoši. Ach jo. Jako vážně mě tam hituješ, jo, s tím CDCčkem, kde seš? A kde je? Dobrý, takže GVčko už. Dobrý den. A driver. To CDCčko je prostě někde tady vypustěný zase. Víš, co myslím? Tam jako furt, že je ta S85, děláš si mladý. Na Centurion právě uhořel. Dobrý. No, no to víš, tam je jako kot. Ty veku, vole. Zabal tu 75. Co tam řve? Cože, kapit? Kdo to tam říká? Padá. Takový je slovíčka? Jo. To si děláš... Má odmáte se. To si děláš srandu. Zase CDCčko? Vůbec co tě to bere? No je tam furt to CDCčko. No. A baťák teď. Jsou vybusený nahoře prostě, na tom, víš co? Já jsem tam pick and penny, nevybusten. No oni jsou tady na tom nahoře, že jo? Na tom, víš co? Ať se tam kempěj. Ten type by mohl něco odcinkat, ne? Jo, type jo. Tady, ale tady jsem dělal, že jo? No já tady neudělám nic, jako mám dělat tvoje, za chvíli nám přijde na base, vole. Ježiš, jedině, že by je zatlačili dolů, vole. A do prdele, co to je? Prý track, ty vole. Čumí na tebe, má dobrý dělo, že jo? To vidíš, jo? Říkám, že tam byl vybustěný, že jo, nahoře. By to mohl vidět, co? Bude ho zhasné akorát, ty vole. Jdeme tak. Tak, oni se získá z těch hodnocených bitev, který zapomněl, jo, jasný. Já jdu tudy. Čau, Leo. Čus, Rosíku. Kdyby se vrátili, ty vole. Vole, tam je ten panter, vole. Dobrý je, tak já myslím, že pojede sem, tak jsem tady úplně k hovnu. Tak já podjedu. A dám ho na cím, protože to musí být. Jo, to musí být. Jo, to musí být. Čím se přijelo, kam? Boj, kam jede až, podívej se. Wow. Čau, já jsem se spotnul. Fandu. Mám se dobře, Filo. No, tak já ho tady nechám zatím. A to tady budu koučovat, ty vole. Mě
Mě štve, jak mě takhle penetrovali, já ne, nevím, co mě viděli, ty vole, ale... Tady ta penetrace na tom přesně mantletu dělá je absolutní hovadina. A Artina tam míří, vole. Tak, ber ho. Vidíš, jak jede? Ale zase, ty máš oproti němu hroznou výhodu, že jo? A potřeba ta Artina hitla trošku. Aby se trošku ponerfovala. A počkáme, kdo nabíjí ten Gucci teďko? No. Já nevím, fakt netuším. Čau Svůdy. A čau Matěj. Vůbec netuším, to vůbec... A nejlepší na tom je, že ty ho prostě tady útočíš, jo, jak prd, jo. Až jako když víš, kde je, to je na tom to nejlepší. A sice utočím, ale on mě má na dvě rány, ty vole. Tak si nesmíš nechat dostat. Tak jednu dostanu určitě, vole. Když zbývá 8, já nechám ponerfovat. Okay. No hele. Ty prdelko. První sušenky. Ty, a mě dinknul, ty vole. Poprav si to, jo, a dej mu na kolečko, zkus ho na kolečko. Jo. Yes. Jak dlouho to nabíjí? 12. Což je bez demiče. Dink? Dink na kolečko? Nevím, jak dlouho bude. Už jsme jezdili, servoj. Jak dlouho máš nabito, kámo? Počkej, já to v obědu. 11. 11. Co máme tady další? No tak tohle není dobrý, ale. Tohle už ne, no. Tohle už musíš být kámoš. Já čekal, že zabije to CDCčko. Ne mě. A tak nejvíc má nakepováno to, že? To, ale musím uznat, že jsou blbý. Oh. Já ho nepenetruju. Tady je další? Dej ho. Yes. A to si dělaj prdel, ne, ty vole. Tvoje buba, ne. No víš, ty vole, kdyby na tebe... Máš nabito? Oh, dobrý den. Dobrý. Ty vole, teď... Ty vole, 521. No dobrý, ale vyhrajem to na base, to důležitý. Jo. Dobrý. Hello everybody. No tak, protože přijeli tři, že jo, aby mi museli zabít. Ty vás zase čuměl, ty vole, ne, ty vole. Ty jsi do... Tato, tebe zabili. A já už se... A mě se vrátil tank. Nazdár! No. Tak, co tam dáme? Já vlastně nemůžu dát tohle, co? Já jsem umřel a vyhráli jsme kvůli tomu. Mám dobrou efektivitu. Jo? 13 000 za tohle. Ale dobrý, ty vole, ten objekt, ne. Za tohle dostanu emečko? OK, dobře. Ty krok. Oh, bylo úplně špatný. Trošku mě štve. Já tady nemám to. Já nechci dávat 5 kilo prostě. Jak můžeš. A na co se mám ta? Já už nevím, co se mám vzít, vole, za to, ty vole. Tak počkej, tady, tak dám, aby jste neřekli. Že zase Andy, ty vole. To je smutný, ty vole. Pojď, názuj. Co je smutný? Andy 8 bitev, 8 proher. To je nepříjemný. No, to je nepříjemný. To jsou věci, které nechceš úplně. Já vlastně tak. Já tam ale žádný jako mody nemám. Já mám jenom jako nějaký skiny, ale jako mody nemám žádný. Až bude ten sedmičku. A jak se jmenuje ten mod s těma barvama? Až bude ten mít, sakra! To jsou prostě skiny, napiš skiny do vodka normálně a ono ti to najde, anebo má to Asline ve svém instalátoru. A tam se to přímo na to podíváš a on ti to automaticky nainstaluje tam, kam potřebuješ. A jezdím s váma. Jsem si ho natřel na čel.
A tohle úplně jako není špatný. Co? To není no, akorát nevím, co dám s tím. Já taky ne. Čau Michel. A co se nedá počúvat? Buď konkrétní. To jsou věci, lidičky, já... Už jako se ti něco nelíbí, tak to je třeba jako, co se nelíbí, všechno, nebo jde to, tamhle to, nebo... To buďte konkrétní, když máte nějakou kritiku, tak buďte konkrétní, ne? Já taky říkám lidem prostě konkrétně, co se ti nelíbí prostě. Tak mi to napiš, ať vím. Jo tohle, no, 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 to je, já jsem si... Mates, to nelíbí ten Chrysler? Ne, Mates. Jo, Mates, no tak... On jak má ječák, že jo, tak ono to jako píší do toho mikráku. Buď ticho. Máma hrát. Co tam je, hele? Aha. Aha, no já už myslím, že odjede, ne? Tak co tady bude? Zjistíme. Že? Mám tady vzadu. Já co děláš srdu, že ty ho trefíš. Jež. Pane, uvaj, no tak. Ty jsi si vzal VZ to? To jsi měl no. Říct ty vole, abych si vzal I6-ku. To je jedno. No není, protože tohle nemá omezen. Jako pozdravil, až to zapálil. Vyjdem. A oni všichni jdou, myslím, že se bude muset vrátit, hele. A já tady nebudu pushovat. Já nevím, co tam ještě jako vzadu je. Jako na ta lorka, ten panter, že jo? Tak jednu stranu musíme vyčistit, no. Do prkený ohrady, toho jsem měl trefit, toho. A jako na to lorka. Ty já než tam vyjedu, tak kurva děláš si srandu. Já ti nepomůžu, no, to je jako, sorry. To zabít toho pantera. Já jsem idiot, já jsem totální idiot. Tleskám ti s tou Artidou, tleskám ti. Teďka mi ty APC-ka hodně pomohly. Jo, tleskám ti s tou Artidou. Šlo po tobě? Jo, už jsem ho zabil za to. Já se tady spíš snažím pomoct tomu Mucovi teda. Tohle asi nebo snipem, tyhle to oho. Tyhle, proč mi padá ten zaměřovač dolů? Jste za hovadinu? Jo, jo, to dělá, no. Jak mi může... Dobře. Buď! Pa. Prosím! Tak mám goldy na toho oha. Tě by ho vyžerou. Já už jsem ho netrefil, ale budíš. A teď dostanu do boku. A já potřebuji sjet. Aaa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 a
Vypněte houšné. Tak kde vyjede tady historika? U nás tady vzadu konečně, nebo? No tak kde budeš? To mám tři hity. Už zase byl já, webka, to mi neříkej. Hlavně mi nějak přestává... Jedno světílko mi přestává svítit, což... Úplně není to, co chci. Jako, jestli vyjedu sem, tak... Dobrý, on je vzadu. Já to vidím. OK. A nelíbí se vám to, vypněte si zvuk. Má rodinu, tak se... Jo, jo.
chtějí pozornost. Na to, ať bude stovka, tak skočím bungee jumping. Bungee, jo? No, hraje na himlu a stojí na tom vyvíjeným zemlu. Jo, hlavně ať není novotnej. Jo, ať má dlouhou gumu. To doufám, že vyhodně bude mít taky třeba. Potřebuji gumu, XXL. Dusty neskoná. Ty, oni to tam ještě jako... Dobrý den. Ne, co v ne, s tou jestrojkou, co v ní? Do prdele. Pálem převrátil, ty vole. Ty jsem jako docela postral to. Bungee jump! Cože? Ne, ne, tečka. Tě nevypne. Já jedu. Čumí tam to veze to, jo? A čumí. No, no. Veze to vystřelený? Ne, jasně, dej mi munici hned, ty vole. Dobrá. Pěkný. Nice. Ona tam na to jsem viděl bokem, ale že mě trefila ta jestrojka, to mě je nepříjemný. A prostě s prémiovým strojem na stříle. Tam jako, co ti mám poradit, jak prostě vydělat, no. Tato. Co je? Až budete jezdit sedmičky. Co jezdil? A když je teď budete jezdit? Kolik mám? 2.9, no. Co to se píše? Jaká linie heavy tanku je podle tebe nejlepší? Ty vole, to jsou... Ty vole, já nevím, no. Já úplně nemám jako nejlepší to. Hele, já si taky zahraju E6, jo, uvidíme. Jestli je to takovej zmar. Jaký je podle tebe nejpremiový gol za goldy? Nemůžu to zhodnotit, nejde to prostě zhodnotit, fakt lidi, nejde to. Tak to vypadá, jak jsem krásně upálený, tyjo. Jsi tam? Kdo nám vaří? Jehele, ona vaří šéfik na grilu. Já jsem hovno, to je sádlíčko tohle. A jo, tohle to jsou přesně věci, které chceš potkat, no. Tak, co pak nám to dalo, ty vole? Jedu levou. Já taky. Pevy Kempera 9.5, ty vole. Dobrý den, ty vole. To nebude jako úplně košer. No to nebude, no. Jako jedem a jedem? Já nevím, no tak jako... Děvko je tamhle. Ty si říkáš jak já, ty hade. 50 jede sem. To bychom si mohli podat u 50. U léve jede sem. M103 jede sem. Tak to není dobrý. Ano, a my jsme tady jenom... To není úplně dobrý, no. A já to nestihnu trefit, jo. To ne. Nějaký levé? Tady jsem bohužel bez deprese. M103? Nesíš se. Nevidím. Máčku, ty něco pečeš? Ty vole, co ti jdu asi ty vole do říčky, tady to je jako marný, kámo. To je jedna devítka vedle druhý, ty vole, to jsou všechny devítky. Jedu dozadu, ne, ne. To jako fakt, ne. Jako jede s tou padesátkou? To jsou všichni? Nevím, ale tady je to jako, docela potřebuje pomoc, ty vole.
Ať tady je. Vole, pojď. Proč střílí do mě, vole, 150, to je retard? To opravovat nebudu. Má za sebou pantera a střílí do mě! Táhni do hajzlu, ty vole. Léve, ty vole, 345, to jsem už udělal jeden. Hajzle jeden, ty vole. O, nech si nakouřit, no, abys. To nestíhám tady. Tady nemám depresi, dělá. A, čistitka na pásu. Dobrý. Škoda. Tohle se fakt snipe, teda ani o těch. No, to je takový. To je, jak když pleskne, ty vole, s tím. Jako plesky ty prajec? Jo, přesně. Hala. Jem, ty vole. Nevyjede. To FVčko dáme na středu. Dotahuju. Aha. Nevím, co jsem trefil, ale dobrý. Já tu třicítku vypnul a dotáhl jsem to EVčko a on mi tam kam přejel. Dobrý kámoš. Co tady ješ? Ink, OK. To je trošku jiný úhel. Ne, netrefil jsem. Já taky ne. Ach jo. To je levý to dělo, to je hrozný. Jo, musíš rád na blízkost, že jo. A 9.5 ještě nesvítila, takže... Já mu by asi potřeba pomoct trošku. No už jako jedu, no. Já taky no, ale jako ještě kde je ta 9.5? A jak maximálně dostanu teďka. Už jsem jí dostal. Teď jdu vypnout to. Jo, aha, on mi dal munici! Dobře. Nebudu ti tam vjíždět teda, ty tam stojíš jako největší oranžová píča, ty vole, a vidíš na jednu stranu. Dobře, jo. Prdel, ty vole. On mi dal munici! Já jsem si opravil pásy, že to, a pak jsem si všiml, že jsou munici. O, 9.5 přebyla. 9.5, takže já jdu pod něj, vole, a... Ještě někde to GF-ko, ale veď. No, ten to tam spotuje. Dobrý, tak si počkáme, kluci nám tamhle jedou. Já tady chci dát ještě tomu setruku, na to seru. Zkusím, buď na nebo. Dobrý, netrefil. To zkusím, buď a nebo. Snad ho dá, ne? Sympatiky. No, dej ho. Bože. Dobrý. To mám jako penetrovat s tím? Jdeš snipovat. Hele, zkusím klobouk, ty vole. To jsem na tebe zvědavý, kámo. Ty vole, jak to pobletilo. Okej. No, otoč se točí, vole, točíme se. A cignul mě, dobrý. Zkusím klobouk ještě jednou. Pojď, Bobane, pojď. Trefil jsem klobouk a neprobil jsem klobouk, ano. Dobře. Yes. Já neprobil klobouk hítem, dobře. A tak jako ve finále to úplně nebyla špatná bitva, jo? A teď prostě to, co jsem říkal v tom replayi, prostě podle mě tak se to musí hrát, no. A bitva. To je... 50 litrů doma, nepotřebovali jsme APCerka. Nebylo to úplně jako marný. Co tam máme? To nic, už mi z toho blbě se osmiče. Ještě škorpíčka. Ty vole. To je vagína, vole. Jako k tomu mám dát, ty vole. Ty nemáš žádný osmičkový tadečko? Ne, nemám. To dobiju já. Počkej, to beru. To je hrůza tohle, to je taky. Já nevím, ty. Pojď. Ah, panter. Co jsi říkala? Díky, že to se spadlo, to je kravina. Tyba zase by, ale... Horší mapa... Horší mapa vejít nemůže.
No, karabinku na to mám. A co tady, vole? Vypadá to, že to frčí normálně. Ah, ty krásu, což je dobrý den. No jo, přesně, dobrý den. To je senátor Bobana. A tam to je vnučka. A tam to je vnučka, no, Boban už je dostatečně starý. A díky Martě. Martina, aha. Já tam nevědu zase do toho křížel. Ježiš, co dvlož! A teď zase svítím! Já taky, vole. Kvůli tomu dementa bych se mohl být dáma v prdeli, že jo? M53, pic, dobrý den! Tvo, tam toho jede. Ten bude mířit na střed, vole. Dok je tamhle, já jdu doleva, vole. Zkusím tě nějakým způsobem teda, ty svítíš? Ne. Něco jsem vystřelilo, že jo? Podháleno. Dobrý den. Jo, ještě že mě nespot, ty vole. Dobrý den, ty vole. To mohlo bolet, ty vole. Ach jo. To je takový... Helko? Nevidím. A tak ho nejde však jet? No, tak jako já mu jenom ukážu, že tady jsem. Aby o tom věděl. To je mapa, kde musím stát vzadu prostě, no. A Zoomisto, ale tam na tom není jakože nic závratného na ty skiny. To nainstaluješ, normálně pořiď si Aslina, stáhni si Aslina, má to 100 mega. A tam si jdeš dolů a tam zaškrtneš skiny. A rovnou se podíváš, jak vypadají a dáš instalovat a to je všechno, co s tím uděláš. OK. Stojí tam jako největší kretén, ty vole, opět, ty vole. Dobrý, tak já budu stát tady taky schovanej, nebudu tě spítit, ty vole. Zábavná hra, tak. Dobře, tady budem stát, budem se, já se na Facebook, jo. Dobře. Kdyby něco jelo, tak mi řekni. Já nesvítím. Jede na tebe. Kdo? Kdo hitně, ne? Já se to potřeba nechat dotáhnout. Já ho dingnu. Dobře. Proč ne? Proč ne? Proč ne? Jího chvilku dřív, ale já jsem tam měl rozečtený něco. Ta 55, ta byla nahoře nebo dole? Jakoby, no tam kde byl spod, za tím křovím tam, že jo, prostě on tam bude někde čučet, podle mě, celou dobu. Mám na sobě jedinou díru, jak ten frér mi vyřadil motor, to mě vyřadili, ty vole. A E3 už nám jede. A Panther 88 nám jede. To nebudeš operovat, jo. Tam ještě na něj, nebo ne? Ber toho Panthera. To stojí jak Neuma? Oni čumějí na mě oba dva, že jo? Musíš být krásný, Bobanek, jo. Cože? To byl krásný, když na mě čumějí Bobanek. No právě, že ty, svítím. Já ho netrefil, ty vole, jsem... Ty ho penetruješ, jo? Na přední kolečko a nedám mu track? No tak teď, teď bych se mohl vyštupat už. Už se na mě točí, že to asi nasralo. Trojka, teda... To trojku bych mohl zabít. Ty...
Ale dík, musím si to trojku do bučku. Na treku. Na treku? Už není na treku. Aha. Už je na kreku. Už je na kreku. Dobrý, vole, tak ten už je mrtvej, takže tam už nedojedu, takže můžeme se podívat zase na Face. Něco zajímavého na Facebooku? Ani ne. Zábratnýho, ty vole. Ty, kdo tady dělá? Joha, to už jsem taky někde viděl. Mike, taková challenge, zkusí dát bitvu, kde budeš cílet jenom hečka samozřejmě na... Takový challenge už tady byly a na to člověk musí mít náladu a musí být prostě konstelace a musí být prostě jako všechno. 65 doma, no. Tak už nechceš devítky, osmičky? Už máš dost? Boba ne. Ne, guma to jí tam nedávej. Jak jsme dopadli? No dobrý, no. Ale neměl by jete server. Ty to už jsi změnil, jo, okej. Okay. Tak já jsem se tě ptal teďka, ty jsi mi se odpověděl. No, protože jsi byl pro náplň do cigára, víš? Jako ještě bych potřeboval něco vydělat, ale tak. Děláš si tou třicítkou, ne? Cože? Chceš vydělat i s tou třicítkou, ne? No ale to není vydělání jako vydělání, že jo? No dobře, ale tak furt vyděláš aspoň 30 třeba. No. A dobrá mapa. Test nejde? Jak by, jaký test jede? Jasně. Filipe, netuším. Pospícháš někam? Nemám E4. A nechci E4. Tak. Chci E4. Zkusíš to spotnout ten přejezd tam nebo ne? S tímhle. A to nespotnu, tady s tím tam málo. Tady rovnou doprava. Má být ruský metko, jo, nějaký, jo. To nevím vůbec o tom ruském metku. Jdeš pravou? Já jdu s tebou. Jsi hodnej. Jsem kámoš. To je aktor... pro mě úplně ne, jako no. No, Fere s Lolkou tady čeká na nás cel, nebo co ty mám s otočeným dělem dozadu? Ale jeď s tím alienem. Svítím, tyba. Není možnost skočit na někoho. Právě, že vůbec nikam nepospíchám. No ale já, máš už půl sedmí, já potom... Jo, kam jedeš? Budem večeřet a to, takže... Prosím, bys mi dala střela 54. A jde vidět ta 54? Tam by je, no. Tady z toho růžku. Ty vole, on mi do toho vjede! On mi do... Je strojky, jo? Jo, kam? Vidím. Bebečko. Do prčic. Kam jdeš? Tady dolů. A jako vystřákal jsem s tou 57 nebo jsem jako na řeži? Ještě jednu má, podle mě. To má podle mě poslední teď. A teď vyjede ten hrdina. Já se tady šprcnu. Prdele, ale to mi tam teď sliká tu hlavu. A já jsem mu to hodil do toho horního toho. Teď mu tam vyjede. Ty vole, teď tam vyjede jako loser. Pochopíš to? Tam nahoře čumí prase, ty vole, dobrý den. Jo, čumí sem, nebudu tam. Nebudu tam koukat. No ale to je pro mě zase ale úplně v prdeli bitva, že jo, v tuhletu chvíli. Nebo bedem je, vole. No, počkej, tady jako, mám to nějak v plánu. Podívej se, kudy jedou ty naši, tady akorát to FVčko. Jako vycákej, ne?
Když šumím do chatu a neumím řídit. Jedem. Já, podívej se, kde jsem, že jo, jedem. To já myslím. Je, jedu. A, S1. Ty už ho zapálil. Ty vole, že mi do toho vždy... Ty vole, že mi do toho vždycky jenom nejede. Ty vole, ne. Asi je čas na APCRka. Prase vystřelen. A jedu, no. Te, jasně! Tu... Co to je za kokotino, ty vole? Kurva. Zabil na pěče. Chceš mi říct, že tamhle na mě vystřelilo VTčko a já ho nespotnu, jo? Dobře. Dobře, dobře to. Někdo tu 103? No, tak si ji zabiju sám, no. Prase vystřelený. Já nevím, co tam za ním stojí, ty vole. Já taky ne. Ty vole, děláš si prdel, to je přesně ono. Proč je nevidím? No, ale budu mít problém u bejzu asi, vole. Ne, to kam letělo? Tohle není dobrý. Tři hápkový, nebudu po něm střílet náboj. Na tři hápka. Nic jim jak ne. Tady neprojedu, jedu zadem. Já si vítím. Tam pilot. To RHMko hlavně. Artina, dobrý, RHMko. A já ho je nespotnu, já jsem tady mrtvej, jo? No a už jedu, no ale zadem. No to je jedno, já jsem mrtvej, já tady nic neudělám, že? A hlavně po mě střílí Artina, která je tady. Artina je tady, jo? Znova po mě vystřel. Ale Jan, co děláš tím tankem? Říkám, že tohle bude super bitva prostě, no. On tady po mě střílí, je ode mě, vole, 200 metrů a já ho nespotnu. Ten na tom úplně jako nejvíc. To je dobrý, no. Artina jedna vycákla. Tam to si... Tady má doma dělo. Já jedu, tak asi umřu prostě, tohle mě... Znovu svítím. Podívej se, kde jsou. Ty jsou tam všichni tři, ty vole, to jsou fakt retardi, ty vole. A teď tady projede, ale vole, kde bylo to, kde byla ta S1, to je hrozně vtipný. Neuděláš nic, tam prostě stojí a neuděláš nic. Jo, to byla dobrá bitva pro mě. A stejně zasnou, ty vole, chápeš to, oni ti se jí zaprdelí a zasnou. Jo, jo. Jde ta Artina do prdele. Já škosí, kam zase odjel. Retard, ty vole. No to si děláš, prdel. To normální retard, ty vole. Ty vole, od zás, tak viděl jsi, kam to letělo? A dobrý, vole. Aby mě tady objíždět mapu sem a tam, ty vole. Jo. Zase udržky.
Super. Jo, zahrál jsem si, no. Pravděpodobně, no, 2-6 to málo. Já tam byl, nejlepší na tom, že jsme to vyhráli, že jo? Vyhráli, no. To je prostě... Vemu, vole, ne. Jeden pokus, ty vole, ten tank už budu muset prodat, ty vole. Po odstrojit spíš teda. Je dobrý. No ne, tohle je ta mapa. Newman je asi na chatě, nebo vlastně už možná na cestě z chaty, takže asi tak nějak. Tady. Kolikátky jezdíte? 9. Ječ. Tak kam mám jet, mi řekni. A nevím. Já chci aspoň 8. Jako přemýšlím, kam jet, no. Jdu doleva. Na ten balkon tam. To je jediná hratelní místo tady, jo. Já nemám žádnou depresi, že jo? Mám depresi z té mapy, z toho tanku teď. A co oni mají? Ručko a taky to vez, oni to mají v četě. Je co, okay. No. Musím říct, že mě to nějak nevadilo, že dneska pršelo. Cože? Jako úplně bez potu, jo? Jo, úplně bez potu. Teď tam máš potí. Teď už mě to kouknu. A mě nespot, ty vole. Mě taky ne, no. M3 League, to už je strašná doba, co jsem hrál M3 League, takže... Kam jedeš si u jesemičkou? Tady nemáš co dělat, podle mě. Hele, pojede přes ten most, to VKáčku. Nehitejte ho, no tak když ho hitujou. Kámoši. Ty tam koukám. Jo, oproti včerejšku to dneska byla i zima, teda jako musím říct. Tak já zatím nevím, ale no. No prosím! Zatím je to takové... Bože! No, že to... Já nevím, jestli... Hala. Prý ho netrefím, že jo? Jasně. Ach jo. Deka. Kdo ho treknul? Je? Proč ani nevím, ty vole. Nějaká lama ho trekla, že jo? Já jsem na to mířil, ale jo. Jedu dolů. Odhaleno? Dělej, vol. Střívejte, ale. Tohle to tam mám rychlý opravy teda. Co máš od hale? To FVčko nahoře. Tohle co je? Halo, jo. Neumím řídit? Přemýšlím, že bych nejel. Aha. On je tam ještě 34. Trefil. Dobrý den, jedna Artina. Dobrý den, jedna Artina. On to fakt odsouvá úplně přesně na knop. A možná nevím, pojede Lorraina. Proč dingám 34 do boku? Točí ale trošičku. Proč dingám 34 do boku? Protože to je skurvený růčko. To není ti. Já budu ty vole. Oni tam vidět jsou 34? Teď za chvilku se povede. Teď už čumí sem, protože ho trefuju, že jo. Vtipný je... No. Ale jen se vrací. Asi spot. A oni tady, počkej, oni tady jedou na to TV?
Jo, jo, už mu tady jdu pomoct. No tak počkej, jedu. Jedu na něj, jedu na to EVčko. Jedem na něj? Jo. Ale bacha na to, ale je na zleva, já si myslím, že on se vrací. Jo, vrací. A kurva. No. To není dobrý. A já myslím, že jdeš se mnou? Já jedu na něj teda. Má tři, vole, tak. Mě nedá už, vole. Tři hápka mu nechám. Teď s tím potřebuji pomoct, jo? Nedotahuju. Klbečku, vycákal ses, no. Jedná práce. Jdu na tu Artinu, jo? Já jdu tady na oho už. Aha, tady je pademka. No ten kretec se vrátí. Dobře. OK, nabijem goldíka. Vám gratulujem. A jo, ještě to je můj spot. Děkuji. Dobrý den, pane Artino. Vám gratulujem s těma heavinama, vole, že jste nechali vodit zpátky. Kde je ta epadina? Jo, takhle nepenetuju. Ale to levy. Tady Ferecinka, vole, na prdel, S7 plus. A jo, jsi dobrý. Mí na hulil, ne? Jo. Vezet to je dobrý, ty vole. No to dělo asi bude dobrý, ne? Má dobrý chování, jo. Tady to dělo je hrozný, je to furt. Jaký bylo, takový zůstalo. A ty, když jsi předtím servoval všechno, tak si nestěžuj. Servoval všechno, ty vole, co to meleš, ty vole. Ty vole, ty si, když to bylo ještě na osmičce, tak si byl schopný ty vole trefit ty vole chlup v prdeli, ty vole. To je neser. Já už bych viděl, jak si ustřelil chlup u prdele, jo, jdu se volit. Asi si musím koupit nový žiletky, kámo. Ach jo. Já vím, ale já jsem přece jenom jako tam je to dělíčko, já jsem úplně jako nevěřil toho, že to to, no, až tu další jsem zkusil. Jinak to je velký weak spot, no, E50, no, ta věž. Což je prostě jako... Já občas jsem neprobíješ, ty vole. O, oni závratního jsem přišel. No, tohle vypadá zajímavě. Ale nevím, kdy půjde server. A mně se lehký tanky nelíbily ruský ani předtím, ani teď. Když jako ten Heizlik, desítkovej ten čvák, mně se docela líbí, to je taková... A ručko není špatný prostě. To je blbý na dělo akorát. Dobrý den. Tebe, teď jsem ale narval tebe, ty vole. Si couvnul. Dobrý den. Něco. No, ty vole, no. Ještě, pane Bengo. Teda pane Bengo. 30 Bčko. Já vidím Bčko, že já už. Je to Bčko. A už zvu. No a tak docela jsem odhalil něco. Jako má dobrý dohled, jo, to ručko. Jo, to ručko má dobrý dohled. Dobrý den. To další ještě jde, jo. To asi tohle už nestíhne. Blbec. Ahoj Kevin, nebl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 
Tak. Je, hele? Pak já to asi nevidím, ty. Jo, vidím. Dobrý den. Tak teď mě to dělo, ale jako, cože? Jakože cože? Jo, jo, ať je ručko. Jo, ty tam metrový.
Jako on je tam sniper a já střílím do něj a střel jsem. Pelil ani. Já už tam není. Zkusíš na blinda? To je nějaký zase neumím, neumím říct, jo. Koukám. Odpravila. Sice svítím, je Artina. To. Na treku. No jo. Tyhle, tady, tady si hrozně koleduju, ty vole. Koleda, koleda, Artino. Jo, proťák. Proťák, proťák, bacha. Já nabijím. Do prčic, kdyby... Teď ti to říkám. Já to teďka jsem couval, ale z mé řidičské zkušenosti prostě asi jsou na bodu jebačky, nebo já nevím. Pane, náš nečumí. Dobře. Tam čumí, tam ten blbeček ještě. 190 je hrozně příjem. Jsou tam zakempený, ne ale. Hrozný jako. Ne, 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 nechci, abys mě trefil svou třicítkou, zapomeň na to. Odejdeš s tím tebe? Neodjede, a ještě tam chcípně tak debilně, že tam nebude možnost střívat teď. A říce? Tam Mauschena, že jo? Okay. Tady je ten. Sorry, bundovu. Pojďte na tam. Pojďte, tady je ta třicítka, což se mi jako vůbec nelíbí, no. Je, nahoře nebo dole? No to on furt jako tak jako nějak píkuje. Tak jsi to udělal. On jako jede. Musel jsem se tam vyjet? Aha. No trošku, jo, vidím tě. Tam projedou, že jo. On tam tak debilně chcíplu s tím TVPčkem, že tam není nemožnost střílet. Pojď, tě vidím. Pojď, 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 kámo. Třicítka! Kdo ti dal za to pětitě? Dva arty. Aha. Plný kreten, ty vole. Ale ten bulldog tam nejede. To jede, vole. Tady teď s nima budem dělat, když tady vyjdou nahoru, já musím zajet dolů. Jede sem prototypem nebo ne? Nevím, a tak to necháme na těch TDčka, tady jde o to, aby jsme je spotli, že jo. Myslíš, že nám pokryjou ty TDčka? No, hořešek určitě, spodek asi ne, ale... Proťák nahoře, 30Bčko. No vidíš to, že to... Já bych třeba by trefili tu třicítku. No, Artina po mně, ne. Já si nemůžu dovolit, jo? No, to je jasný. Bulldog! Já ho netrefil. Já to viděl. To není dobrý. No, dobrý! To je jedna netrefená rána a dostanu kvůli tomu munici, ty vole. A naše Gčko proč si střílí po tý třicíce? No. Což ještě je? Karavan, ty vole. Kolik nabíjí karavan? Dobrý, Artina. Dobrý, druhá Artina. Ale takový splash, podívejte kam to dopadlo. A kam mi dal teda jako. A jsem papír. Víš, jsem tady nemohl udělat prostě, no. Těžko. Já se opět netrefím. Předí ta třicítka ti přijede. No já vím. A teď tady tenhle ten cripple, ty vole, že jo. Jo, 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 to víš, že jo. Nabíjí tak dlouho skurveně, ty vole.
Zase mu něco? Na půl hodiny, ty vole, tenhle skurvený tank. Ty vole, 9 vteřin zasraných, ty vole, skoro. Do píči, ty vole, přijde tenhle kripl, ty vole. Tak, co se tady píše? Prdka, ty vole. Klid. Jak klid, vole, přijde, vole, idiot, který tam má 4 zásobníku, nemusí mířit, že jo, vole. Nemusí mířit. Právě, že frér musí mířit. No, no nevím na co tady na tom tanku. A tak. Tak dáme ještě to, tak dáme tak ještě 2 cca. Tak, dobrý den. Vlastně nevyhrajem. Dáme nějakou 10. Mě rozobrazili výsledky. O, já mám furt synchronizace. Jo, tak dobrý. Já mám 4 litry, pode mnou Artina, pak seš ty. Pak je 13, 13, 11, 8, dobrý. Super! Okay. Pak vyhrát jako asi nedá. Nový německý premiák? Jaký je nový německý premiák? O nějaký nový německý premiák? Asi jsem tupej, takže musíš mi říct jako, co myslíš? 300 diváků, to je pěkný, to je krásná práce, lidičky. Tak co jdem za 10, něco? Tak, co si dáme za 10 teda? Ale mě co vypadá, já včera měl challenge, vole, s grillem a nebylo to špatný. A já grilly jaše nemám, takže... STBčko, asi si dám, jo, dám si STBčko. Prosím tě, na jaký tank má mít německý těžký? Asi většinou na Mauze. Víš, je to taky, tam je to složitější, jo, já nevím, jako na Ekil to taky vůbec není špatný. Zkus tak jako na střídačku. Vyber si třeba jednu línii, která tě úplně nebude bavit a třeba s ní jenom udíží násobky. Blbá strana, prvná noha. Ale gulášek přišel, ty vole. Cože? Co to tady je? Takový heavy. Takový heavy. Ty je mi docela stydno, kámo. Je docela stydno. Tenčku nech toho. Jo, nejdu tam, ne. Zkusím tady prostě, budu to hrát trošku safe. To úplně jako nechci asi. Mohl jsem ho zkusit trefit toho objekta. Jaká E5-ka tam? To je dost daleko. Au! Ten Type jede dolejškem, my tam nic nemáme. Já věděl, že jsem měl nabít hýta, ale když ten Type jede spodem, jak to přebijem rychle. Mám to tak jako blbej pocit. Moc dole, ty vole. Kam jedeš s tím objektem? Mi spokojit. Počkej, ale ty jedeš. To si děláš prdel, ale teďka. Co je? No mě bere baťák. Mě tady odsaď bere baťák. Okej. Munice. Cože? Mě odsaď bere baťák. A dal mi munici. Dobrý, já jsem zase skončil. Co to je? Oni tady jdou spodem, okay. Podívej se, kde je s tím baťákem, že jo?
Vyjel sem, ty vole. Proč nikde nikoho nemáme? Tam si zahrál, no, se dobře. Volá Ujko. Já tam nic nevidím stále. Nevím, jako máme i sedmičky na bejzu, což je jako super. Ach jo. A není doma. Práci. Proč tam ještě nebude? Ano. Super Bowl, dva děláš si srandu. Pipe bych mohl trefit. Ale jedou ze zhora, jedou ze zhora, jedou ze zhora. Jo, ty jsi tam. No já střílím ty heaveny tady dole. Ta ebitka je tam. Ty oni mi odsaď odjeli, že jo, jsem tady sám. No ne, já jsem tady sám. Jsem mrtvý, jo. A jo. 2-6, prostě neuděláš nic. To uděláš něco. Dobrý den. Se neváš nic. 4-8. A vysype mě tam prostě baťák, ty vole. Tak jsem stál blíž, teda než jsem čekal. Prdele, ty tam jde FVčko. Už mi zase blká, no ona mi nějak odchází, ty vole, nebo to tam mám blbě zaražený, já nevím. Možná je tam i blbě zaražená, ale tak to tam. Nevím, začíná mi blbnout ta kamera. Což jako není dobrý, takže až odejde, tak budeme hrát bez kamery, abyste to věděli. Do hajzlu s tím FVčkem. Dám nakonec tu Artinu, no. Ať je Artina. 57? Jo, jo. 57. A to dítě tam je trochu otravný. No, tak normálka. Kdo má děti, tak ví. Já no, netrefím tak. Já to... Myslím, že to bylo dobrý. Jako velice dobrý tým jsme měli. Jo, jo. Je sedmičky na baseballu. Škoda. Lepší setup na tuhle mapu, my to stejně prohrajou, tak to co? Co na to říct? Ježiš, krám. Dostal jsem na to dobrou mapu. Ty děláš prdel. Dostal jsem na to. A vlastně ty taky. Porný. Ach jo. Dobrý den. No nic, potom hledám Artinu a prdím. Prdím na to. Prďánky tady? Ty pojedu metka na kulaťák? No. Jedu na kulaťák. Sorry, já jsem se, že pojedeš. Sorry, já jsem se ti chtěl vyhnout. Myslím se, že pojedeš, že se ti vyhnout. Oh!
jdu se mnou 57. Už tam jsou. Prdele. Tam je zásobník, no. To... Ale už mě to vytáčí. V tuhle chvíli už jsou tam líp, než jsem čekal. Asi děláš prdel, že já mám za prdelí 183. Joha, náš celý tým stojí v jedné ulici. Ty vole, dobrý. Jde do prdele. Jde jenom mě dopíjící doma, jich měl. Do prdele. Teď jdeš dolů? Jedou? Jo, jedou. Rhama? Dobrý. Oh. Mám tank na sračky, nemám jediný hit. A i ten debil s tím lightem dělá úplný hovno. Ale tak jsem to s tou 182 vysvětlil taky, jo? Jo. A to to trvujeme. To nezajímá, sedíš tady už zase 2 hodiny. Spodně toto ručko, ručko dáme, OK. Type je tady, tady by se to ještě mohlo nějakým způsobem potankovat, podržet. Otázka je. Se teda v tady tý ulici. Mouse, který ho neprobiju. Tohle nedám. To je na prd. Co by ten mouse vyjel trošku? Oh, trekne. Tak, tady by jsem zachránil prdel. Doslova do písmene. Pojebaný nasítkový ručko. Tamhle, to rohám u nás, jo. On mě spotne. Spotne. Tak to, tohle je vyčištěný, to je důležitý. Je 50. Artvina po mě střílí. Dovol, abych pogratuloval. Já nemůžu vědět, oni... No, tam nemíří na mě, jo. Hovado. Ještě gry, jo. Vyjel svůj jesedničku. Mám 3 náboje, zkusím. Je to RHM, ty vole. Právě nevím. O ne! Dobrý, dingo jsem leoparda. To můžu? Můžu grill, dingo, leoparda.
No. Tak nějak jsme si počíhali trošku, no. A jo, jsem musel počítat na dvě rány, tři. Oni budou u sebe, že jo, že jsou určitě. Jsem dignul toho leoparda. Jo. Jo. Aha, tak to jsem teda čekal, že jsem leopardem pojede deškámu. To jsem fakt čekal, že si odjedeš. Jedu. Pojď. Tohle nesi. Už to nejde těch 60. Tipně, že to má psaný maximálku 60. A jdu prostě 40, jo. Svítí. Dobře. Tak kde je? Až vzadu tam někde. Myslíš, že bude tady? By byl jinde, já jsem to tady projel, vole. Jsem tady na celou tu lineu, tady by není. Jež kam zase jel. A nebo je na tom takovém tom místě, vole, kam se vždycky víš co, jak tam zapadnou. V tom baráku, ne? Taky možný, no. Aha. Boban je rozjetý, chtělo by to super bitvu, aby se uklidnil, jinak to odnese i jeho rodina. Ah. No, to jo. Nevím, kde je Newman. Asi ještě na chatě nebo cesty z chaty. A ještě nikdo nebyl tady za barákem vlastně. A jako škoda, že to nejde těch 60, tyjo. To by mě zajímalo, ale kde má, jakou má schovku frajer. Mě to hrozně zajímalo, jestli je tady v tom baráku nebo ne, teda nakonec. A kde tady bylo? Hrůza. Škoda, že to nezjistíme, no. Tak abys to vypnul. Jo. Něco jsme si nafarmili, no. 7 hodin, tak to vypnul. Tak, já dám závěrečnou artinku, teda. Další, dá guláši. Boba, nedáš se mnou odpočet? Zkusíme odpočet s Artinou? Jestli máš osmičku? Ne, to můžem zkusit, má je 8-9. No, dobře. Tak já držím. Taky? Teď přihazuju, držím. Tak jedu, jo? Jo. 3, 2, 1, teď. Jdu hned. Já taky. Je tady Boban? Nevidím Bobana. Ale mám osmičky. Máš osmičky? Já jsem na topu s osmičkou. No já s devítkou jsem na topu takhle, no. No, to bude ono. Já mám hnusnej lakevel, ty. Já mám rečák. Že požerám. A proti mě docela hevinky, ty vole, dobrý den. A já tady mám akorát dvě jesa a jinak samý... ...dí tanky, ty vole. Nemám Tigra jedničku, nemám. Nemám. Už je dlouho, co jsem hrál na poslední Tigra jedničku. Tak, pojedeme pěkně... Jo, doprava, pěkně to tam nahytujem. Tady pojedem doprava, to zrovna kam pojedu já, to jo. Asi si to půjdu spotnout, tak. Aha, já už bych to zkusil, protože mám zaplý střetnutí, že jo. Dobrý den. A, dobrý den. Teď na to koukám, to je střetnutí, že jo. Normálně bych ti zatleskal, víš jak. No zkus to. Počkej. A upozorňuji, že to nebylo koulema o stehna. Právě. Je daleko ode mě. Nestřílím. Pojď to. Super spot. Pojď to.
A co říkáš na desítkové, protože to svěží? Já jsem si to chtěl vědět, ale prostě oni mi hrozně zklamali tu, tu devítkovou veku. To najednou tě tam penetrujou. Já jsem to hrál, ty když to nešlo penetrovat do té vany. Nechápu, proč to zrušili. Tady tým jde sem. Zajímavý frér. Ty vole, ty Artemy, ten nechutí přesný, ty vole. 125. Flight tady přede mnou kličku, je to já ho trefím. Ty Artemy jsou dobrý. Jo, jo, to je takový ponerfovaný buff. To doufám, že mě nespotnul na tuto tu vzdálenost. Ty vole, tady toho je kam. To bude asi velkou nohou. Co si tady dělá ten kokot? Tam toho je docela dost, takže musím... Tady si tady předeme, otočíme se, zkusíme tam dostat ještě jednu ránu. Pod stolem. Já nevím jak ty, ale u mě tady chcípají jak největší opice. Mně to jedna jedna zatím. Nás 3-5. To už jde Mirek. Ty. No kde seš? To je škoda, to jsem měl trafit, to jsem měl trafit. No bál jsem se, aby mě neto. Dva jedna vedem, oni je zatlačí, nakonec. A... Ale jako dneska to nebylo úplně nejhorší. Byly i dobrý bitvy. Pan Chrysler. Oh, za 3 kila celkem slušný. Aby ho tam nějak stopnul. Tady mě tady pušil bažinu. Nazdár. O, Marťas trošku, no. Tak co? On se zastaví, to je taková škoda. To je taková škoda. Bravo. Škoda, že se zastavil. Jo, to je. Jo, VK slušně za 8.01. Já zatím jsem to vůbec neviděl, nevím, vůbec jsem potom nepátral nebo nic takovýho, až když to nějak přijde, tak se o to budu zajímat. A takže oni to tam fakt jako nakonec to prohráli. Vtipný, že? Ale dobrý, my vítězíme, takže... my vítězíme, takže pohoda. Jedu vlastně pryč. Ale tady ty si jako třeba vůbec jako ne... snad jako všimnou, že tady je problém. Vtipný je, že jsem zbyl já jako devítka a 13.90 jako devítka. To je docela vtipný, že? Naše devítky jsou mrtví prostě. Type 4 heavy umřeli dva, typové 4 heavy umřeli. Asi špatný armor. Zřejmě špatný oddíl. Wow. Za klíče. Ty pověš. Jako třeba by se, no. Pojď kam. Ty
Jedeš rovnou. Jedeš rovnou. To vypadalo tak zajímavě ta bitva teda. A mám i Mauze, ten je dobrý, ale... F7? Pomůže to? S něčím? Tak jsem se asi úplně nezastříval, no. On se zastaví, no tak. Já byl předměřený na to, že pojede dolů. Hotovo. Ach jo. Nechápu, jak tak tam mohli umřít teda. Páďo. Něco špatně prostě, no. Nic, stačí dneska. Myslím, že stačí... Co ty typové? No, ty desítky to tam rostou, no. To je škoda. OK, já děkuju všem, kdo se zúčastnili. A... Zas příště, no. Zas příště, mějte se hezky a čus. Čus.